Tak je to samozřejmě nepříjemný, protože si myslím, že hlavně za druhou půli jsme si zasloužili lepší výsledek, ale na kdyby se nehraje a my jsme neproměnili svoje šance, takže je to samozřejmě škoda a není to nic moc příjemný loučení. Tak samozřejmě, určitě si představujeme lepší výsledky a s vítězným koncem. Na druhou stranu se do šancí dostáváme, ale zatím je neproměňujeme, což je samozřejmě škoda a určitě bychom měli i zapracovat na defenzivě, protože 3 zápasy, 6 gólů je docela hodně. Tak nějak extra jsem to neprožíval, byl jsem vlastně někdy kapitán v Plzni, třeba v evropských pohárech, takže už jsem na to byl zvyklý a tady jsme jedna parta a táhneme za jeden pro vás, takže není to tady, že je tady jeden lídr a ostatní poslouchají. Myslím si, že ta role se dá rozdělit na větší počet hráčů. Tak určitě porážka mě strašně mrzí, protože určitě je to můj debut, ale strašně mě to mrzí, že jsme prostě nevyhráli a jak říkám, měli jsme spoustu šancí první i druhý poločas a ty šance musíme dávat a prostě určitě jsem rád, že jsem chytal za reprezentaci, ale na druhou stranu mě strašně mrzí, že jsme nevyhráli. Jak si říkal, prostě určitě jsem nikdy nečekal, že vlastně z Jovlu, kde jsme vlastně sestoupili do 3. ligy, že bych dostal takovouhle šanci, dvakrát byl povolený na prostě reprezentaci a já jsem strašně za to rád a doufám, že bych mohl být povolený znova na tu kvalifikaci. Tak určitě ta efektivita, jak se říkal, ta ofenzíva, oni měli výbornou, měli rychlý protiútok. Říkám u toho prvního gólu, tam jsme dva, myslím, že na zadní tyči byli úplně volný, takže tam jsme si to špatně vlastně obsadili a při tom druhém gólu on to vlastně chtěl vystřelit, odrazoval jsem to zpátky a narval to z voleje, já jsem to trošku neviděl, asi možná jsem tam šel jakoby pozdě, střela byla tvrdá, trošku mě to určitě taky mrzelo, musím se na to určitě podívat v tom záznamu, jak to vypadalo, ale já si myslím, že takový velký problém to není, protože určitě tyhle ty zápasy jsou přípravné a zkoušíme nové hráče. Jak říkám, dneska jsme tady vlastně při zápase měli jenom hráče ze zahraničí, takže určitě trenér dal šanci spoustu novým hráčům a i třeba mě i s Vácou, každý jsme si zachytili zápas, což určitě bychom si asi jinak nezachytali, protože Péťa Čech ten vlastně vždycky odchytá všechno a velký problém to není, musíme se z těch zápasů poučit a jít dál.